Tak jestli můžu, jo. Já jsem, tady jsme minule a předminule jsem načal takovej cyklus, který jsem vlastně, který pojednává o tom, je-li Bible vůbec věrohodná kniha, řekli bychom z běžných měřítek. Mluvil jsem o tom, že Bible je kniha, která v sobě obsahuje prvky literatury, nebo prvky přírodovědný, historický, archeologický, nálezy v ní potvrzujou. Je to kniha prorocká a je to kniha, který je možné věnovat pozornost z jiných hledisek, než jenom z toho, že to je náboženská kniha a víc prostě nic z toho není. Minule jsem mluvil o tom, jak tam jsou třeba poznatky z přírodovědy, které mnohonásobně převyšují znalosti tehdejší doby, vědecké znalosti tehdejší doby. Dneska bych se rád zaměřil na téma, který bych asi tak jednoduše nazval Bible a archeologie. Tak možná pro úplný začátek je tady mapka a takový to červený pole, který vypadá zhruba jako půlměsíc. To je to, čemu se říká úrodný půlměsíc a historici se vlastně shodují na tom, že to je to místo, nebo to je ta oblast, která je kolébkou lidstva, ať Bibli berou jako věrohodnou nebo ne, prostě. Kolébka lidstva, úrodný půlměsíc. Pozoruhodným způsobem, zrovna čirou náhodou se s tím shoduje i biblická zpráva, která přesně popisuje tato místa jako místa, ve kterých se začala tvořit historie člověka. Což taky není úplně nahodilý, že jo? Tak jsme čekali, že to může být kdekoliv. Ale to je třeba takový úvod k tomu. Když si vzpomenete, budu také trošku kuse jakoby skákat, když si vzpomenete na Izraelity, vyšli z Egypta a přišli dobývat zaslíbenou zemi, tak první město, kterým stálo v cestě, bylo město Jericho. Jsou to místa, které bereme běžně v Bibli Jericho, ale existovalo vůbec Jericho, samozřejmě bereme-li knihu Bibli jako jakýsi zápis jednoho národa, tak to může být imaginární místo jakýhokoliv typu, třeba i neexistující. Zajímavé je, že já teda jsem nakonec proto nenašel žádný podklady, ale pamatuju si, že s tím Jerichem to bylo podobně, jestli si vzpomenete na případ třeba Troji, tak to byl takový nadšenec, který se má Schliemann, byl to amatérský archeolog, který si v podstatě odkrokoval ty místa, tak jak si to představoval, že by to mohlo být podle Homérovy Odyssey a našel zkrátka Troju, ačkoliv to vypadalo nevěrohodně. Tak velmi podobným způsobem bylo nalezené i město Jericho. To jsou zbytky nějakých vykopávek z Jericha, kde se i dokonce potvrdilo, že tam vlastně že to Jericho bylo souvisle obývané místo celý tisíciletí, ale v jednom místě se našlo opravdu, že tam bylo velký požářiště a taky neobvyklým způsobem, pravděpodobně nějakým velkým lokálním zemětřesením poškozený hradby. Samozřejmě najdete na to několik názorů. Říkám, jak jsem dostal, tak jakoby pokračuju. Další potvrzení třeba místa, který v Izraeli, nebo který stálo izraelskému národu v cestě, než vstoupil do zaslíbené země. Teďka v rámci zaslíbené země tam potom vzniklo nějaké království a ty králové zase můžou být nevěrohodný, můžou být věrohodný. Je potřeba si taky uvědomit, že se jedná o nějaký časový období, řekněme 700 před naším letopočtem. Tedy u nás nějaký zvoncový poháry a taková nějaká kultura pozdní doby bronzový. Když to je pozdní vždycky a ono to je starší, já se s tom těžko orientuji, kdybych říkal nesmysl, jak mi to odpuste. Ale izraelští králové. Tohle je třeba úlomek nějakého nápisu, ve kterým tam máte trošku i bíle zvýrazněný nápisek, já vám to nebudu tam asi běhat, na pravé straně, kde je pojmenován, kde Chazael, což je postava, která se v Bibli objevuje v 2. království 8. kapitole 13. verši, tam mluví o tom, že bojoval proti králům z Davidova domu. Tedy potvrzení, že existoval nějaký království Davidova domu. Tohle je obraz asyrský, kde ten klanící se muž má být Jehu a ten stojící muž je Salmansar. Jehu byl vazalem tohle Asyřana. A zase,
postava Jehu, ale to není tak, jako že by někdo určil, že tam ta postava je Jehu, jo, ale ty nápisy okolní to potvrzují. Další král potvrzený biblický Jehu. Tady je mince krále Jeroboáma. Další král potvrzený. A tady je zápis, neurčím vám kde, ale je tam zápis, kde je jméno krále Joáše. Zajímavou a samostatnou takovou kapitolou v tom určování věrohodnosti Bible v rámci archeologie je takzvaný Mésův nebo Méšův kámen nebo Méšova stéla, což byl moabský král, který bojoval proti Izraeli. V Bibli o něm nemáme zmínku, ale on těma zápisama, které na téhle stéle jsou, potvrdil obrovské množství informací, které jsou v Bibli. Jsou to údaje z 2. královské 3. kapitoly, kdy on tam říká, že vedl dlouhý boje s králem, který se jmenoval Omri, což byl v Bibli tak jako lehce zmíněn, ale je evidentní, že on měl velmi výbojnou izraelský král, který měl velmi výbojnou, jsme řekli, politiku a opravdu jako evidentně, ačkoliv to nebyl král, který se vyznačoval teda velkou příchylností k Hospodinu, tak opravdu vedl výbojnou válku a on se tady, ten Méša na tom kameni, o něm zmiňuje samozřejmě. Bereme to tak, že když někdo napíše o svých bitvách a vítězstvích, tak budou vypadat trošičku jinak, než když to napíše ten druhej. Že? Takže pravděpodobně, když někde tak trošku úplně nevyhrajeme, ale stáhneme se zpátky, tak napíšeme, že jsme se vrátili z vítězního tažení s tím a s tím, což byl úplně běžný jazyk toho starověku. Ale tady je zajímavá jedna věc na tom Méšově kameni. Mimochodem ještě taková odbočka. Když zjistili ty, kteří ten kámen vlastnili, což byli nějaký beduíni, že se o něj zajímají archeologové, tak, a že to by mohlo být fakt dobrý jako kšeft, tak vzali prostě nějaký palice a roztřískali ho na kousky, aby každý z nich měl aspoň, aby se rozdělili. Jo. Takže výsledek je teda, že vidíte, kolik toho písma tam zbylo, což je teda celá jako smutná tragédie tomuhle kameni. Ale nicméně to, co tam zůstalo, je fakt pozoruhodný. A mimo jiné, tam je třeba i zápis, že on vyhrál a vlastně vyhrál nad národem, který měl, a teď je tam jméno dokonce boží. Je tam použitý boží jméno, který Izraeliti používali ve zkratce těch čtyř písmen, jak se říká tetragramaton, jestli jste slyšeli někdy ten pojem, tak teď to slyšíte, tedy 4 svatá písmena, JHVH, jak se to vyslovuje, nebudeme rozebírat, ale oni tam prostě, tady na tomhle kameni je také mimo jiné tenhle zápis. Pozoruhodnou další věcí, máte detail toho písma, pozoruhodnou věcí, která se týká právě Mésova kamene, jsou tady třeba místa, nebudu se jim věnovat, všechny zmíněný jako na tom Mésově kameni, které jsou zmíněny i v Bibli. A jsou to skutečně zeměpisné místa, které existují. Ví se, že existují. Tak asi se trošku orientujete, Mrtvý moře, že jo? To je takový ten útvar svislej a tam máte různý typičky těch měst. To znamená, je to zase potvrzení toho, že Bible pravdivě popisovala scény, který potvrdil jiný archeologický zdroj. Ještě možná k tomu, abychom si to uvědomili, že mnoho lidí se domnívalo, že tak, jak se Bible přepisovala, že, tak vlastně to může být už Bůh ví, co z ní zbylo. Že, já nevím, třeba jsme používali v Čechách Bibli kralickou z roku 1613, tak se jako bralo, že oni to tenkrát přeložili nějak, že jo, a přeložili to z překladu a překladu. V podstatě jako brát věrohodnost takového zápisu, to je asi jako když si vypráví někdo pohádku, by se pak typovalo, jo, že tím ústním podáním, nebo hráli jste někdy třeba u stolu Tichou poštu. Jo, jak jeden řekne, na konci videa úplně otřesná věc, což je zajímavý, že v té Bible se prostě nestalo. Že ačkoliv ta Tichá pošta začala, já nevím, někdy kolem roku 100 našeho letopočtu, tak se furt přepisovalo a ona pořád jakoby zachovala nejen tu podobu jako v té formě, ale i tu v tom obsahu, že tam minimálně teda v tom obsahu tohoto typu. Tak to jsou třeba věrohodnost těch míst. Možná bych se věnoval jednomu místu, ono to moc není vidět, ale zhruba uprostřed, někde asi v tomhle místě, tady leží městečko, osada, spíše městečko, který se jmenuje Gezer. A
To je místo, které je taky mimo jiné zmíněno v tom Mesově kameni. Tohle jsou, nakonec se ten gezer teda opravdu objevil, existují vykopávky, které potvrzují věrohodnost tohohle místa, že to teda je to místo. Ale zajímavý je to tím, že o ten gezer se vedlo několik bitev. Jednu výbojnou bitvu vedl faraon, který se jmenoval Sesák, Šíšak nebo Šešong, prostě jsou různý přepisy toho jména, jak v Bibli, tak i skutečně jako v těch historických pramenech. Je to pravděpodobně rok někdy 923 před naším letopočtem, což je neuvěřitelný, to jsou 3000 let zpátky. A tady se nám potvrzuje jak přepisovaný pramen, tak reálnej vlastně zase, nebo v uvozovkách reálnej pramen nějaký egyptský historie. Mimochodem, tato záležitost s tím Sesákem je popsaná v 1. královský 14. kapitole 25 a v 2. Paralipomenon 12, 2. až 9. verši. A druhou historickou postavou z hlediska jako historie vědy, která se zajímala a vedla bitvu o tohle místo, byl Asyřan Tiglat-Pilesar III., což je další postava, která je historicky potvrzená. A toto jméno, mimochodem to jméno Sesák nebo Šešong je přímo v písmu napsaný. To znamená, jakoby ono se našlo v těch hieroglyfických záznamech, ale zároveň je skutečně v Bibli napsaný, že to má přímá shoda jména. Tady druhá přímá shoda jména je ten Tiglat-Pilesar. Přímo písmo používá to slovo Tiglat-Pilesar a skutečně je Tiglat-Pilesar III., který v jehož pramenech se zase potvrdilo, že skutečně jakoby vedl bitvy o tohle místo. To je taková no, bych řekla, zvláštní část biblická, která se opravdu hodně a hojně potvrzuje archeologií. Je to vláda Asýrie. Tiglat-Pilesar byl Asyřan, vládl někdy pravděpodobně v letech 744 až 722, teda počítáno zpětně před naším letopočtem. Říkám před naším letopočtem. Zase, kdybyste si to někdy chtěli potvrdit, 1. královská 15. kapitola 29. verš, 2. Paralipomenon 5. kapitola 6. verš a 2. Paralipomenon 28. kapitola 20. verš. To je otázka toho, to je jakoby ohledně toho Tiglat-Pilesara. A tady se můžeme jakoby podívat na jiné město, a to je město Lakíš, nebo Lachiš. Zase těch přepisů je víc jmenej, který opět tedy existuje, našly se vykopávky, potvrdilo se, že tohleto město je toto město. A to je zajímavý, teď se nám tady krásně úplně, ale opravdu jakoby krok za krokem protnou ty prameny písma a to, co píše, to, co se jakoby našlo v těch archeologických záznamech, nebo to, co se našlo v rámci archeologie. Tady je třeba obraz dobývání Lakíše. A to je ta asyrská nadvláda. Tady budeme mluvit o dvou panovnících. Jeden se jmenuje Sargon II. A já možná takový dám klik, to je on. Sargon II. Je ten napravo a ten nalevo je Senacherib. Možná se vám trošku vybaví to slovo Senacherib, že se vám tak jako matně vybaví v hlavě, že nějaká ta historie v té Bibli byla. Senacherib to byla zvláštní historka popsaná v písmu, kdy Senacherib táhnul tou zemí, dobýval jedno město za druhým a je tam dokonce řečeno, když dobil Lakíš, tak se vydal na Jeruzalém. Je vidět, že jeho výbojná válka byla úspěšná, protože král Ezechiáš, jeden opravdu z výjimečných bohu oddaných panovníků, mu byl vazalem. Je tam řečeno, že dokonce oloupal z chrámu ty zlaté předměty a poslal mu je, jako aby se vykoupil, aby prostě ten Senacherib nedobil ten Jeruzalém. A takže Senacherib, když popisuje v těch svých dalších, jakoby, protože se našel se takzvaný Senacheribův hranol, ve kterém popisuje tuhle výbojnou válku, tak nám se to přímo potvrzuje. A jenom připomenu to, co píše písmo. On se vychloubal, že dobyde Jeruzalém a udělal to tak, jako že tam poslal tam řečníka, který mluvil schválně hebrejsky, aby demoralizoval lidi na hradbách a ten hebrejsky vyhlásil prostě všechny vás zabijeme a nemáte šanci, ale hlavně řekl, ten váš Hospodin vás vůbec nezachrání. A poslal to ještě písemně a ten král Ezechiáš teda byl natolik pokorný, že vzal ty listy, předložil je v chrámu, v podstatě si leh na zem a modlil se. Říká, Bože, to se necháš takhle urážet?
A biblický záznam říká, že v noci vyšel anděl a pobyl v tom Senacheribově vojsku, tuším, že 180 000 lidí, abych nerad kecal. Ty zápisy jsou 2. královský, 19. kapitola, mimochodem 35. verš, je ten záznam o Lakíši a tak dále. Zhruba okolo té 19. 20. kapitoly, tam máte tohleto, co vyprávím já. A Senacherib otáhl a pak je řečeno, že tuším, že jeho synové Adromelech a Salasar, to se v té hlavě objevuje, to jsem překvapený, tak ty, že ho zabili a vlastně on ztratil vládu. Takže jakoby tato linie se zastavila tím. A já teďka kliknu zase zpátky kousek. Tak tady máte boj o Lakíš. Něco, co je právě v té 2. královské 19. kapitole 35. verši potvrzený, že tam skutečně ta bitva o Lakíš probíhala. Tady ji máme z nějakého záznamu, který je kresebnej. Tady je další, to je odvádění Izraelců do zajetí. Další situace, já budu asi muset trochu zrychlit. Tady, to je ten Senacherib, už jako vládce. Tady máme toho Sargona, jeho otce. Tady to jsem vám ukazoval, tu dvojici otec a syn. A tohle je ten zajímavý předmět, který se našel a který má obrovské množství klínopisných zápisů, ve kterých právě jsou potvrzený nejen teda, jak jsem ukazoval, nějakýma reliéfama, ale i jako písemně je tam potvrzený všechno, co se odehrálo. Senacherib tam jakoby mluví o těch svých vítězných bitvách, o tom, jak dobyl Jeruzalém a potvrzuje vlastně to, co i ten pramen biblický udává. On z toho Jeruzaléma dostal tu kořist, tedy tím, že mu Ezechiáš tu kořist dal, ale on tam píše, že ho dobýval, tak tady se malinko jakoby liší. To by takový detail, který bych asi já i pochopil, že tam je. A k tomu samému období se váže další opravdu pozoruhodný archeologický nález. Protože v Biblii je tak jako mimochodem napsáno, že Ezechiáš, když tušil, že bude zlé, že začal budovat opevnění a taky vodovodní systém, který byl skrytý. Zasypali prameny, zasypali vnější vodovodní systémy a vykopali šachtu, kterou přivedli do rybníku Siloé, to je rybník Siloé, který pak vystupuje v životě Krista, přivedli vodu. To je takzvaný Ezechiášův tunel, nebo tunel Siloa a podobně ho můžete si někde, když tak vygooglovat. Ale je pozoruhodný na tom, že ta ražba toho tunelu probíhala ze dvou stran. Prostě razili ze dvou stran. No a na tom místě, kde se sešli ty raziči, tak asi měli odskok 10 cm, nebyli tak přesní. Ale to vůbec nechápu, podle čeho se řídili, teda tohle mě je nepochopitelné. Ale prostě se sešli a na tom místě umístili tabulku. No a ta tabulka, tohle je její, jakoby ona je vyjmutá, tohle je její originál, který je uložen v muzeu. No a na té tabulce je napsaný přesně to, co je v Bibli. Že prostě Ezechiáš nechal razit ten tunel. To je neuvěřitelný. A to je 2. královská 20. kapitola 20. verš a 2. Paralipomenon 32. kapitola 2. až 4. verš a 30. Takhle to vypadá přímo na tom místě, kde tam dali kopii té tabulky, tak někde v tom tunelu, když tam se dělají někdy asi jako nějaký prohlídky, tak tam můžou lidi někdy projít. A projít tím tunelem, tak tam je kopie této tabulky. To je neuvěřitelné potvrzení biblického zápisu. Teď trošku možná zase zrychlím. Království bylo dobitý 10kmenný království, 2kmenný království, pak přišla nadvláda Babylonianů, kteří dobili Jeruzalém a vyplenili ho. Tohle je jakoby překres mince krále Nabuchodonozora, nebo Nabukadnecara, jak chcete. Další potvrzení postavy, která je v písmu popsaná. To byl ten král, se kterým se vážou takový ty vysvětlování snů Daniele a zároveň to byl král, který opravdu mocným způsobem zafungoval jako dobyvatel v Jeruzalémě. Další říší, která srovnala Babylon se zemí, byla říše perská nebo medoperská a takhle zhruba si můžeme dělat představu, jak oni byli oblečení. Tohle se domnívám, že je spíše babylonský záznam těch glazovaných kachlů, ale zhruba vidíte, jak chodil oblečený. Můžeme si představit, podle tohohle oni rekonstruovali
podobu člověka, který se jmenoval Cyrus nebo Kyros, což je postava přímo jmenovaná v Bibli, ale je to o to vtipnější, že ona je jmenovaná v Bibli jako proroctví do budoucna, že Bůh vzbudí Círa. To ještě v tu dobu nebyl. A on skutečně ten Círos byl, je to reálná postava, která historicky se potvrdila. Měl armádu, která měla jezdce, možná pro zajímavost, tehdy nebyly čmeny, takže ty jezdci museli být opravdu zdatní jezdci, lučištníky a ještě možná zajímavost vzadu, vidíte takový trošku nemoc šťastný postavy, které jsou na nějakých takových podložkách, to jsou kůly, jsou napíchlí na kůly. Bible popisuje jednu situaci z doby medoperské nadvlády, kdy královna Ester, možná si trochu vybavíte, Ester, král Asverus nebo Achašvéroš, vládnul a vybral si, aniž by to tušil, za první královnu Hebrejku Ester. A tam měl místodržitele Amana, který chystal podle jejich zvyků kůl, na který právě měl být napíchnutý člověk, tehdy Mardocheus, žid. A tady vidíte, že ten zvyk, jakoby třeba mimo jiné na tomhle obrázku je potvrzen, že prostě tak měli. Oni toho člověka napíchli a oni ho tam napíchli živýho a prostě ho tam nechali, aby tam zemřel. Hrozná smrt. Nicméně tady vidíte zase potvrzení další, jak bych řekl, takový, řekli jsme, trošku folklorní zvyklosti otřesný toho národa. A tam vidíte, to je dobývací stroj na kolech, jenom tak pro vaši informaci, s nějakým beranidlem, takový to, co vypadá jako koníček pro děti. Cyrus, nebo Cyrus dobil Babylon. A Bible předpovídá, že ho dobyde, jakože odvede vody řeky a já nevím, takový hrozně zvláštní jako obraty, jakože to si nedává smysl. A v zásadě se předpokládá, že on skutečně překopal koryto řeky Eufratu, odvedl jí stranou a pak prostě pod těma mřížema, který tu řeku chránili, v podstatě vpochodovali do města. A to znáte tu situaci, jak ten Belšacar slavil s těma nádobama z božího chrámu a ruka na zdi začala psát mene tekel a parsin, tedy zvážil jsem tě a změřil jsem, že jsi lehký a tehdy dobili vlastně medoperský vojska Babylon suchou nohou, aniž by museli použít beranidla. Cyrus byl neuvěřitelná jakoby v tomhle směru postava, kterou zvláštním způsobem Hospodin použil a dokonce jakoby, on je jistým obrazem Krista jako spasitel. Zajímavý, jako to je opravdu, že zvláštní postava, on opravdu musel mít úctu i k Hospodinu, i k Danielovi a on vždycky o tom tak jako mluví, že má úctu k tomu jeho bohu. Tohle je údajná Círova hrobka. A k tomu se váže jiná věc. Tohle je nález, kterýmu se říká Círův hranol, nebo bychom řekli, když budete to hledat někde jako cylindr, což je jako něco kulatý předmět, cylindrický, a na něm je klínopisný zápis, který, a to možná bych si dovolil rovnou vzít a otevřít. Zkusím to ještě najít, že jsem si tady napsal. Ezechiel. Kde je, nebudu to teďka hledat, kde je takzvaný Círův edikt, kde normálně je popsáno, jakoby, a Círus vydal tento edikt v Bibli a ten říká, že ty národy se můžou vrátit do těch svých zemí a tak dále a můžou tam prostě zase znovu vybudovat své království, mimo jiné i Židi. A tady je nález, který se tak jmenuje a je to tam taky napsané. To znamená, to je úplný potvrzení něčeho, co bylo prorocky předpovězený, popsaný, archeologicky potvrzený. Uděláme skok velký a dostaneme se do doby Ježíše Krista. Tohle je útržek kamene, který byl nalezený v Cezareji a tam je nápis, ono to moc nevidíte, já vám takhle udělám klik, to trošku je lepší vidět, kde je nápis, jo, tady on, ty, s, Pilatus, praefl, jo, takový praefekt, ten prefektus Judeje.
on je ten kus nápisu, ale předpokládá se, že ten zápis byl takhle. Ale potvrzuje to další postavu, která se zdála vždycky jako naprosto nehistorická. V Římě, ve kterém měli tolik zápisů, neexistoval vlastně žádný zápis, že by existoval nějaký Ponský Pilát. A ihle v Cezareji se našel ten kámen, který potvrzuje, že Ponský Pilát je skutečně zase historická postava. Skok dál. Tohle je takzvaný Titův vítězný oblouk, kde máte mimochodem takovýhle reliéfy, kde vlastně v roce 70, když byl dobyt Jeruzalém, tak právě tímhletím Titem, tak oni odnášeli tu kořist, takhle si to jako předělaný ten reliéf pro lepší pochopení. Oni odnášeli kořist z Jeruzaléma, tedy zase potvrzení něčeho vlastně biblických proroctví, že Jeruzalém bude zničený. A dám zase skok další, který je teda fakt pozoruhodný, kdy se někdy okolo roku 45-47 objevili v jeskyních u Mrtvého moře, tam máte nahoře popsaný určitý místa, říká se to taky kumránský jeskyně. Našly se prostě svitky v rozličných stavech, některý byly úplně kvalitní, jako zachovaný, jiný prostě vypadaly podivně. Pozoruhodný je, že se asi traduje to takto, že někde nějaký pastýř, prostě pastýřský chlapec, který tam pásl ovce, prostě přišel domů a měl s sebou právě nějaký takový svitky, oni se jako divili, co to je, a zrovna náhodou tam byl nějaký člověk, který byl teda znalý té věci, tak se podíval, co to je za papíry a starý svitky, a zjistili, že teda vypadaly ty svitky velice jako starobylé, tak se ho ptali, kde k ním přišel, on říká, no a to se teď teda držte, říká, že prostě když tam jako není moc věcí na podpal, že oni ty kluci znali vesnice, znali prostě ty jeskyně, když prostě jim byla zima, tak si tam zašli prostě pro to palivo a mohli si dobře a snadno zatopit něčím, co kvalitně hořelo. Že to byly jak papíry, tak pergamenový svitky. A tehdy se začaly jakoby objevovat ty svitky, pravděpodobně do dneška budou někde v soukromých drženích ještě spousta. Jsou odhady, které se liší, že se jich našlo 60%, že tam ještě někde 40 jich je. A některý střízlivý odhady říkají, že se našlo 6%. Že je velmi pravděpodobné, že tam ještě ty nálezy jsou. Co jsou to ty svitky? Co to ty svitky byly? Ty svitky mají zápisy v podstatě to jsou ty kumránské jeskyně, takhle nějak tam máte ty díry nahoře, že to není úplně tak přístupný. Takhle zhruba nějak některé ty svitky se daly najít, že byly v nádobách, které je vlastně chránili a v tom suchém podnebí oni vydrželi, ale nezřídka se našly i takto. Ty svitky se popisují zhruba období, nebo dá se předpokládat, že byly psaný mezi lety 650 před naším letopočtem až 130 našeho letopočtu, jsou tam i mladší zápisy, ale vlastně popisují od činností, které se týkaly, řekněme, těch kumránských nebo esejských sekt, od jejich jakoby moudrostí, ale mimo jiné taky části Bible. Takže se dalo vzít ten opis Bible, tu tichou poštu, která trvala až do toho roku, řeknu třeba 2000, když tam jsme, od toho roku, řekněme 600 před naším letopočtem, a tady třeba jenom takhle, klik. Tohle je třeba například zápis Izajáše. Takže tady můžete srovnat, a ten zápis je, řekněme, zrovna ten jeden někdy z toho roku 600 před naším letopočtem. Takže může se srovnat dneska, jestli se ten zápis tak přeměňoval. A najednou zjistíme, že ten zápis vlastně zůstal v téměř nezměněné podobě, že opravdu jsou to minimální změny a že Bible se historicky nejen potvrzuje ve smyslu místopisu, postav, ale dokonce ve smyslu znění toho slova. A to je opravdu něco naprosto pozoruhodného. Kdy kniha, to je něco nemá obdoby, kdy kniha, která je tradiční pro nějakou náboženskou skupinu, je potvrzená nálezema, které ukazují jakoby její kořeny, ze kterých ona byla vystavovaná. Takhle máte, takhle jsou třeba ty svitky rozvinutý v tom muzeu. Takže já to uzavřu. Myslím, že se dá s jistotou tvrdit, že Bible, ačkoliv nechci na tom stavět,